pokaž. Jo, jenom já. Ty vole, já tady mám taktometr. Ty vole, já se sem nevejdu normálně. Já mám hlavu, vole. Ty chtělo vzpínout střechu. Pojďte se na mě. Ty kávo. Kde tam tu? Talbot. Talbot, ne? Bych chtěl, to je pro malý lidi tohle. Trubí, vole. Čar, v Inglízi. A? V Inglízi. Za street, eh? Talab. Talab. Ollo. Where do you go, Ollo? What? Talab Street. Talab Street. No, neví ho, podle mě neví ho. No, neví, no. On ti řekl, že jo, ale neví. Do you know where it is? You like, yes. It's in the centro. Řekni mu. There is a big square. It's close to a bus station. The big bus station. Close to big bus station in Centrum. Jo, už přišlo tvoje. Je to dobrý, jo.